Co ať neváhá, na kurz přijede, protože za prvý dokáže, za druhý pozná spoustu krásných duší okolo sebe a ten zážitek je prostě nezapomenutelný. Prostě jsem chtěla. To je to. To je to. Chtěla jsem vidět lidičky, který já už teda jsem znala. A prostě jsem chtěla být v tom kolektivu. Chtěla jsem být s váma. Touha vidět vás, zase vidět se zase s tou komunitou, prostě byla hodně silná. Silnější než ty překážky. To je krásné, děkujem. Tak to je pro mě velká podsta. Velká podsta, děkujem. Ty si ji zasloužíš. Děkujem.